Takže nazdar lidi, zdraví vás Máčka.cz u svého prvního videa a dneska to bude takový tutoriál, jak si zvětšit místo na disku úplně jednoduchým způsobem, že napíšete vlastně pár slov do příkazového řádku a zvětší se vám místo o několik desítek gigabajtů. Je to zaručené, mám to taky a rád bych se s vámi o to podělil. Tak jdeme na to. Stačí si otevřít Start a napsat zde CMD. Tohle otevřeme jako správce. Takhle pěkně a objeví se nám tohle. Tak a teď už nás čeká jenom jednoduchý krok a napíšeme tam tohleto sousloví, nebo jak to nazvat. Takže to tam napíšeme, normálně jednoduše. Pardon, zapomněl, tak. -h, off. Já už to tam mám, já enter dávat nebudu, ale vy teď zmáčknete enter a zvětší se vám paměť o několik desítek gigabajtů. Takže to je všechno. Vidíte, jak to bylo snadné. A to je všechno teda. Takže se s vámi rozloučím a u dalších videí čau.